Strana 11, cvičení 3. přečteme si zadání. Rozhodněte, která tvrzení jsou pravdivá, tak se do nich pustíme. Střed kruhu náleží kruhu. Tak. Kružnice je čára, kruh je plocha. Kam patří? Kružnice i plocha uvnitř, čili střed, který je úplně ve středu, ano, v prostředku, tam náležet musí křížek. Střed kružnice náleží kružnici. No, tak to asi ne, protože kružnice je pouze ta čára a ta teda střed neprotíná. Takže tam křížek dělat nebudem. Kruh, Popisujeme velkými písmeny. Ano, kruh jako plocha je popsaná velkým písmenem, kružnice jako ta čára je popsaná malým písmenem. Takže tady, abych nezapomněl, křížek. Průměr kružnice prochází jejím středem. Aha, co je průměr? Průměr je úsečka, která jejíž krajní body leží na kružnici a středem opravdu prochází. Takže ano, ono to platí nejen pro kružnici, ale i pro průměr kruhu. Poloměr kruhu označujeme R. Ano. R to je poloměr. Tady kruhu ale jak jsem chtěl i tady kružnice. Takže nezapomenout křížek. Průměr kruhu označujeme R, takže před chvíli jsem říkal, že R označujeme jako poloměr, jako označení poloměru, jak u kružnice, tak u kruhu, takže tady křížek nebude. No, podíváme se na řešení. Výborně, máme to správně a mě teďka napadá, co kdybyste pro své spolužáky nebo Lidi okolo sebe vymýšleli podobné výroky o kruhu a kružnice a dávali jim otázky, zda jsou vaše výroky pravdivé nebo ne. Bylo by to zajímavé.